Ahoj, vás vítám u dalšího přečtena. Tentokrát je budu mít dvě knížky z válečného prostředí. A to Bílou nemoc a Petr a Lucie. Napřed tady vezmu ale knížku, která mě zaujala trochu méně, což je ta Petr a Lucie. A teď tuhle knížku ten napsal francouzský spisovatel v roce 1920 a získal Nobelovu cenu v roce 1915. Tenhle příběh se odehrává za první světové války a když jsem tady tuhle knížku prezentovala v knížkách, které jsem si koupila právě z levných knih, tak jsem tam omylem řekla druhá světová, takže za to se teďka omlouvám. Ale prostě stane se, jsme jenom lidi, že jo? Myslím si, že tuhle knížku teda jako hodně lidí z vás zná, protože byla v povinné četbě na středních školách. Já jsem si ji tehdy nevybrala, takže proto jsem ji četla teďka. A půjde tady o romantický příběh mezi Petrem a Lucí. Oni se seznámí právě za období teda války, a to přímo v Paříži. Je strašně zajímavý, že tyhle dva lidi jsou tak strašně podobní, přitom jsou úplně z jinačích vrstev. Lucie je teda z takové té chudší, že je s matkou v takovém jako polorozpadlém baráku, a Petr je právě z takové té vyšší vrstvy, kdy se mají prostě jako dobře. To ale mezi sebou vlastně dá se říct skoro neřeší, protože mají mezi sebou takové jako hodně filozofické rozhovory. A právě tenhle příběh je jako velice tragický, já vám teď nebudu teda říkat, jak to dopadne, ale vím, že mi někdo psal, že udělal největší chybu to, že si poprvé přečetl knížku odzadu a pak už si tu knížku prostě jako nemusel číst, protože poslední věta je úplně rozhodující pro ten příběh, takže prosím vás, nikdo si nečtěte poslední větu, než tohle začnete číst. K tomu ději to asi tak jako všechno, teď bych vám teda ráda řekla, co si o téhle knížce myslím já. A bohužel pro mě ta knížka byla tak jako napsaná zmateným způsobem. Já jsem se tak na to soustředila, až mě prostě asi unikalo to, díky čemu bych mohla být třeba jako smutná z téhle knížky. Potom právě jak to dopadlo, tak jsem z toho ani až tak smutná nebyla, jak jsem si myslela. A ten příběh prostě mě neupoutal natolik, abych se k těm dvou přiblížila natolik, aby mi to bylo líto. Takže se mi tam i několikrát stalo, že jsem se třeba trošku musela vracet v ději, abych to třeba jako pochopila. A sice jsem to jako pochopila, ale bylo to takový pro mě jako zneklidňující, no. Prostě jsem si jako neužívala ten příběh, ale musela jsem nad tím tak moc přemýšlet, až mě to jako rušilo. Když bych to třeba jako přirovnala, tak takovej podobný pocit jsem měla u Markety Lazarové, když jsem ji četla, ale tam to nakonec u mě dopadlo tak, že se mi ta knížka líbila a tady bohužel teda nejenom. Naopak potom tady mám knížku od Karla Čepka z roku 1937, toho teda není vydání z roku tady tohoto, co jsem právě řekla, ale je to z levných knih. Teďka třeba v Brně ji seženete určitě. Vím, že v jeden čas ji skoro nikde neměli, ale teďka jsem ji tam zase viděla jako v hojném počtu, takže určitě pokud si ji chcete pořídit, tak si na ní naběhněte. Jako tady díky téhle knížce se mi opět potvrdilo, že Karel Čepek je prostě pan spisovatel, jako hrozně mu to šlo. A opravdu jsem ráda, že je Čech a že se můžeme jako ním chlubit. Tady tahle knížka je napsaná právě způsobem, kterým hodně lidí nevyhovuje, jak jsem zjistila. Mně to naopak jako nevadí, docela rychle mě to ubíhá. Hlavně když teda tahle knížka je fakt tak jako čtivá, že vás donutí u ní sedět celou dobu, co ji budete číst, že ji fakt jako přečtete na jeden zátah. Takže ty postavy si zapamatujete a potom vám nedělá problém ji číst, protože pokud jo, vlastně jste nikdy nečetli jako drama, jako divadelní hru, tak si myslím, že by si to mohli aspoň zkusit, protože mě to takhle fakt baví a o dost rychle se to pak ubývá, protože to není taková ta omáčka okolo, ale je tam přímo jako jenom to, co se děje. Tahle knížka nás má varovat před nastupujícím nacismem. Půjde teda tady hlavně o tu bílou nemoc, jak se tahle knížka jmenuje, odkud přišla, jak se projevuje, v jakém věku přichází a jestli se dá vyléčit. Je zajímavé, jak je tam vlastně popsaný, jak ta nemoc pak postupuje, protože vlastně na těle postižené se objeví nějaká bílá skvrna, která se rozšiřuje a rozšiřuje a právě je tam i postup takový, že třeba odpadávají kusy těla a ten člověk vlastně jako kdyby hnije zaživa, což je fakt jako masakr. Objeví se tady doktor, který právě nalezne lék tady na tuhle nemoc, ale rozhodne se léčit jenom chudé. A tady právě potom vzniká zajímavá zápletka a jako fakt to skončí strašně dobře. Neuvěřitelně, jak je ten příběh propracovaný, jak vás úplně dostane na konci, protože skončí to fakt jako krutě. A já teď tuhle knížku můžu jedině a jedině doporučit, protože se mi tam strašně líbí fakt ta myšlenka. To je fakt jako skvělá. Takže tohle je k těmhle knížkám úplně všechno. Mějte se hezky a zase u dalšího videa. Čau! Tyjo, teď jsem si všimla, že ti vojáčci mají některý knír a některý ne. To je hustý. Takže tohle je těmhle knížkám úplně všechno. Já jsem vás ráda zase... Ne. Lonely shadows following me. Lonely ghosts come a-calling. Lonely
just talking to me. Now I'm gone, now I'm gone, now I'm gone. Am I?